Krásný den přeju. Dnešními hosty jsou manželé Monika Rozárka a Míra Mikešovi. Zdravím. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj, Jani. Zdravíme diváky. Ahoj, ahoj. Vy jste vlastně autoři a průvodci Muenou, uměním intimity, je to tak? Ano. To jsem ráda, že jednohlasně souhlasíte. A já jsem se tam ptala, umění intimity. Co si můžeme představit pod tímto pojmem? Tak já bych začala intimitou, protože je důležitý vlastně zdůraznit, co intimita je, a potom bych to rozvedla, co je umění intimity. Intimita je umění a ochota zpřístupnit partnerovi nebo druhým svůj vnitřní svět, a tento svět bychom ale v první řadě měli otevřít sami sobě. Takže to je důležité zmínit hned úvodem, co je pro nás intimita, protože v dnešní době většina lidí má intimitu spojenou se sexualitou a my primárně pracujeme s intimitou duše, takže to je důležité zmínit. Pro mě ta nejrychlejší cesta je vlastně jít cestou srdce. A ta cesta toho srdce je přímá a funguje, řekla bych, jednoduše, a funguje za předpokladu, že utišíme mysl. Takže jsme znovu u toho dnešního tématu, jak stišit mysl a otevřít srdce, protože jedno bez druhého vlastně není možné. A souvisí to potom s intimitou, když stišíme mysl a otevřeme srdce? Tak za mě otevřené srdce je ta největší intimita, kterou si vlastně dokážeme představit, protože je to absolutně obnažený holý jádro, obrovská zranitelnost, kterou vlastně přinášíme, a velmi silné vnímání a vnímání čehokoliv. Jo, takže nejenom radosti, ale případně třeba i smutku a bolesti, který se nás dotýká o to intenzivní, ale v okamžiku, kdy je to skrze otevřené srdce, tak vlastně je to ryzí, je to čistý, je to v pravdě a velmi nás to vlastně posiluje a vyživuje. Je to umění intimity, že člověk naváže hluboký intimní vztah se sebou a pak ho automaticky naváže se životem a s druhými a s celou existencí. Máte nějaký tip, jak můžeme navázat ten intimní vztah sám se sebou? Tak my máme nějaké jako osvědčené věci, které nám fungují. Znovu těch cest je několik. My nejdeme skrze mysl, to znamená, že nerozebíráme, neanalyzujeme, nepojmenováváme, ale jdeme cestou prožitku. A za pomocí vlastně hlubokých prožitkových technik a dechu, dechu, to je vlastně taky jeden ze základních klíčů, tak tišíme tu mysl. A ono samo, to se děje úplně automaticky samo v okamžiku, kdy se zastavíme, člověk vlastně spočine a vědomně dýchá, tak vlastně se automaticky dotýká svého srdce, které se začne otevírat, protože je to jedno takové základní pravidlo, který vlastně se kterým pracuji nebo který uvádím, a pojmenovala jsem ho, že kam jde naše pozornost, tam jde i naše energie, a pokud věnujeme pozornost našemu srdci, samozřejmě se bavíme o duchovním srdci, tak i ono vlastně roste. Je to asi základní předpoklad, každý chce být milován, a pokud něčemu věnujeme tu pozornost, tak to skvétá. A jedno, jestli je to v přírodě a jsou to rostliny, nebo jestli jsme to my sami, jestli je to naše tělo, pokud mu věnujeme pozornost, tak je vlastně kvete. A pokud je to naše srdce, tak je to tam úplně stejně. Pracujeme právě i hodně s tím, že se při našich pobytech, které pořádáme, že se hodně uvolňujeme a tancujeme spontánní tanec. A je to krásný, když je vidět, když ti lidé třeba přijdou na ten pobyt a jsou vlastně strnulí a pomocí toho spontánního tance se začnou postupně uvolňovat. A všichni se takhle uvolňujeme a já vždycky
těch našich pobytech doporučuju lidem, aby si dovolili v tom spontánním tanci udělat nějaký pohyb, který nikdy v životě neudělali. Úplně nový pohyb, uvolnili se do něj. A to právě dokáže taky prohloubit tu intimitu, protože ve chvíli, kdy člověk udělá nový pohyb, který nikdy neudělal, nebo který nemá ve svém zvyku, tak vlastně v tu chvíli se dostává do nových pocitů. A to je právě to, že skrze to tělo potom taky navazuje intimnější vztah se sebou. Když muž třeba udělá pohyb, který je ženský, tak mu to může pomoct naučit, že potom víc v životě plyne a není tak vlastně strnulej a nedělá všechno na sílu. Může se z toho potom stát takový tanec života a to je to spojení toho mužského a ženského aspektu v nás, který je také velmi důležitý. Vlastně na to jdeme od lesa. My vlastně cítíme za pomocí prožitku tu duši a ona sama těší tu mysl. Takže v tom spočívá naše umění intimity, protože lidi to baví a v podstatě informací, který požaduje hlava nebo mysl, tak je všude nás spoustu. A věřím tomu, že i diváci už slyšeli a četli tolik věcí, že kdyby se to třeba převedlo procentuálně, kolik toho přečetli a kolik procent z toho vlastně dokážou vzít a zaintegrovat do běžného života, tak si myslím, že bychom byli jako hodně, hodně málo. Hodně málo, možná tak 20%. Tak vnímám, že třeba 20% věcí z těch informací, které pozbírají všude kolem, vlastně dokáží zaintegrovat do života. Takže proto je důležité stišit tu mysl a nehledat ty informace venku, jako vně, ale obrátit tu pozornost dovnitř a začít věnovat tu pozornost sám sobě, tomu, co mi schází, položit si tu otázku v průběhu třeba dechové techniky, když se stiším, když se stiší moje mysl. A naslouchat tomu, co mi schází, ale naslouchat ne v mysli, ale zevnitř, ze svého nitra. Naše zkušenost lektorů a tvůrců seminářů nás právě dovedla k tomu za ty roky, co se tomu věnujeme, že prožitek funguje nejvíc. A je to vlastně taková rychlá, přímá cesta srdce. A k tomu není co dodat. Myslím, že i účastníci našich kurzů jsou velmi překvapení, jak rychle to vlastně funguje. Za jak krátkou chvíli se dostanou do hloubky a vnímají to své srdce a najednou mají pocit, že jsou doma ve svém těle. A to je něco krásného, protože to je něco přirozeného. To je přirozený stav bytí. A když vlastně takhle se otevřeme, tak co se pak začne dít v partnerství? Jak se třeba změní sexualita mezi partnery? Tak v první řadě to máme asi tak, že je důležitý zabývat se sám sebou, takže v první řadě se začnou dít obrovské věci u toho jednotlivce, který si otevře srdce, stiší mysl, tak je určitě důležitý počítat s tím, že jednak je to velmi vyživující a nádherný blažený stav, bych asi řekla, blažený stav, taková ta božská mana. Ale ta sebou samozřejmě přináší i spoustu nežádoucích účinků v úvozovkách, řeknu nežádoucích účinků, ale samozřejmě se nám začnou měnit životy. Takže co se týká jednotlivce, tak určitě to budou změny v životě, já nevím, třeba v běžném denním rytmu bude určitě zapotřebí udělat nějakou změnu, protože to srdce si vlastně bude vyžadovat tu pozornost, takže nás to bude pudit k tomu, abychom se v průběhu dne třeba na 5 minut zastavili po probuzení nebo před usnutím, anebo i v průběhu dne a třeba si, anebo na zastávce, když budeme stát, zavřeme si oči a prostě se zhluboka a vědomě párkrát nadechneme a vydechneme, tak abychom se vlastně zacentrovali zase u sebe ve svém nitru a obrátili tu pozornost dovnitř, čímž vlastně cítíme to srdce. A co se týká partnerských vztahů, tak samozřejmě ano, i tam to může přinášet nějaké změny. Záleží, jestli jdou partneři společně touto cestou, nebo jestli jde pouze jeden z nich. V každém případě to, co třeba pozorujeme, že za poslední asi 2 roky se hodně mění to, že i muži mají chuť vlastně cokoliv tvořit, rozvíjet se a navštěvují kurzy,
Dříve byla klientela spíš ženská, dnes máme třeba i víc mužů než žen. A otevírají si srdce jak ženy, tak muži. Jo. V podstatě ta doba dneska a to globální nastavení, který tady je vlastně energetický, tak vede k tomu, abychom opravdu utišili mysl. Jako kdyby ten mužský aspekt, který právě náleží mysli, jako kdyby dosáhl vrcholu a teď má prostor pro odpočinek. Proto je vlastně důležitý otevírat to srdce, přinášet vlastně tu ženskou jemnost. Není to o tom jenom, že by ženy měly provádět muže, nebo že by je měly nějakým způsobem otevírat, ale ženy by měly i v sobě třeba ten mužský aspekt umět stišit, utišit tu mysl, vrátit tu pozornost do toho srdce, protože to, jak se cítíme uvnitř sebe, tak úplně stejně tak si vytváříme ten vnější svět. Takže co se týká partnerských vztahů, tak vždycky ty partneři můžou... je krásný, když se partneři nestávají soupeři. A když vlastně to pojmou jako inspiraci, vzájemnou inspiraci ve vztahu. To znamená, že pokud jeden z nich navštíví kurz, nebo je to jedno, se mu otevře srdce prostě, tak může být inspirací pro toho druhého a může vlastně ho podpořit na té jeho cestě k tomu otevřenému srdci. Jakmile se z těch partnerů stávají soupeři, tak se může stát, že se dostanou do takového jakoby vleku výčitek a obviňování a já tě tahnu a ty máš zavřený srdce a tak dále a tak dále. Takže často i na konzultace přicházejí takový páry, který vlastně toto řeší a vždycky jim vlastně říkám, že je důležitý brát ten vztah jako živou bytost a ten vztah je něco, co nás převyšuje, v podstatě je nad námi. A pak je dobrý si položit otázku, jestli mi ten vztah stojí za to, abych udělala buď nějaký ústupek nebo kompromis, anebo krok směrem k tomu partnerovi. A tento návod je úžasný, protože vlastně odpadá ta osobní rovina, protože já to nedělám kvůli svému muži, ale já to dělám kvůli vztahu, který mi za to stojí a dává mi smysl. Takže ten vztah je vlastně něco, co nás převyšuje. Je dobrý, abychom oba jako partneři otočili tu pozornost k tomu, co nás převyšuje, to je náš vztah. V podstatě i na té globální rovině to takhle můžeme vzít, že pokud jsme tady jakoby jednotlivci nebo skupiny, které jsou jakoby rozdělený, tak je důležitý obrátit tu pozornost na něco, co nás převyšuje, a to je ten život. A pojďme hledat společnou cestu do života, protože jenom to je vlastně to, co nám dává smysl. V podstatě v jádru toho srdce jsme všichni stejné bytosti. Ten partnerský vztah se dá velmi využít pro náš osobní rozvoj právě díky tomu, že v partnerském vztahu na sebe narážíme každodenně. A každý den můžeme si něco sami o sobě uvědomit. A pokud jsme jako lidský bytosti zralí, tak toho můžeme využít a můžeme vedle sebe růst. A to je, v tom je obrovský potenciál. Jak se z partnerů stanou soupeři? Je to nějaká třeba vnitřní nerovnováha jako vnitřního muže, ženy uvnitř nás, nebo víte, kam tím mířím? Určitě. Ono, řekla bych, že je důležitý si uvědomit, že opravdu, jaký je stav mého vnitřního světa, tak takový stav je i kolem mě. To znamená, pokud si Jani vlastně otevřela téma vnitřní muž, vnitřní žena, my to nazýváme mužský aspekt a ženský aspekt v nás, se kterým vlastně i umění intimity Moana pracuje. To je takový ten základ. Každý ho sobě máme. Muž má v sobě ženskou část a žena má v sobě mužskou část. A v podstatě můj partner je projekcí mého vnitřního mužského aspektu. To znamená, že pokud mám nějaký problém nebo konflikt se svým mužem, můžu ho samozřejmě držet venku a obviňovat svého muže z toho, že je něco špatně,
ale taky se můžu obrátit pozorností dovnitř a podívat se na to, v jakém stavu vlastně se nachází ta moje mužská rovina. A zharmonizovat si ji. V okamžiku, kdy si ji zharmonizuju uvnitř sebe, mám harmonii i kolem sebe. Týká se to nejenom partnerských vztahů, ale i pracovních vztahů a jakýchkoliv jiných vztahů. Vztahy v rodině, vztahy s dětma. Jo, opravdu, pokud my se cítíme vnitřně v klidu, projevuje se nám to i kolem nás. A partneři, soupeři se z nás stávají právě díky tomu, že právě díky tomu nevědomí, že lidi si často neuvědomují, že to takhle je. Že ty konflikty vlastně pocházejí z mého nitra, protože pokud já nejsem uvnitř harmonii, tak i tam je vlastně konflikt. Jo? A pak je logický, že mám ten konflikt s těmi nejbližšími, a to je, že jo, partner, můžou to být i děti, můžou to být rodiče, jak jsem říkala, zaměstnání, nadřízení, ale i kolegové. Takže to je jako podle mě asi nejdůležitější si uvědomit, že to takhle je a vždycky se obrátit jakoby k sobě. Já třeba to mám tak a opravdu se mi to osvědčilo v životě, že si že nejdu emocema do jakéhokoliv konfliktu a snažím se si položit otázku, co mě to má naučit, proč se mi to vlastně jako děje. Jo? Ta otázka vychází z mého nitra, to znamená, že já vlastně udržuju tu pozornost uvnitř sebe. V okamžiku, kdybych hledala vlastně tu chybu v tom partnerovi, pokud se teda budeme držet partnerského vztahu, tak udržuju tu pozornost venku. A zvenku se těžko dostává dovnitř. Takže proto je opravdu důležitý, aspoň z mýho pohledu, a to, co nejvíc funguje vlastně a co přináší ten klid a zbytečně to nerozmíchává emoce, je to, co mě to má naučit. A tím pádem se ptám ze svého nitra a odpovídám a hledám tu odpověď ve svém nitru. A to jako vnímám, že je ten nejdůležitější klíč jako do toho života. To je ta zralost. Povídej. Já jenom říkám, že to je právě ta zralost. No. Že když tomuhle člověk dojde, tak je prostě zralej a může s tím něco dělat. A pokud k tomu nedojde, tak tam bude neustále ten konflikt a budou se tam neustále vytvářet nějaký problémy. A ono v podstatě, jestli bych ještě mohla zareagovat, tak my jsme tady krásně, nebo vlastně ty si ani krásně otevřela téma muž a žena. A já bych teda navázala, že třeba se většina diváků pozastaví nad tím, co je slovo muana. A muana je vlastně spojení dvou slov, muž a žena. A to, co mají společné, je to, že. A to, že je jako symbolika života. Takže to je vlastně význam slova muana. A v podstatě je to i otevření toho obsahu, který sebou ta muana přináší. A to je vlastně práce s vnitřním ženským aspektem, s mužským aspektem v nás a potom vlastně snoubení těchto dvou aspektů v každém z nás. Tak, aby jsme se dostali do vnitřní harmonie a do vnitřního klidu. A pak se v tom partnerském vztahu stává to, že vlastně každý celiství sám za sebe, tím pádem si nepotřebuji do svého partnera projektovat něco, co já u sebe nevidím, a jsme dvě samostatné jednotky, které spolu sdílí život a sdílí spolu hlubokou lásku. Pokud člověk umí v sobě použít ten ženský i mužský aspekt, tak se z toho stává takový, já tomu říkám, že to je tanec života, že pak člověk plyne tím životem a co zrovna potřebuje, tak proto si žáhne. A když potřebuje inspiraci, tak k tomu použije ten ženský aspekt a pak, když tu inspiraci potřebuje přenést do života, tak k tomu může použít ten mužský aspekt. A takhle se to může krásně proměňovat a člověk může tvořit se životem. Co je teda vlastně ten mužský a ženský aspekt? Jaký jsou rozdíly? Co může přinést muž a co žena? Já bych to nazvala, že to je taková určitá esence. Pokud bychom to rozebírali na energii, tak bych to asi přirovnala k yinu a k yangu, tak to myslím, že diváci určitě znají nebo to mají vžitý asi nejvíc. A pokud bych to měla popsat nějak pro představu, tak ten ženský yinový aspekt je vlastně statický.
To znamená, že se pouze rozprostírá, on jenom je, není v pohybu. A často ho přirovnávám jako mlhovinu, která se rozprostírá v údolí, aby si to dokázali diváci představit. A k tomu, abychom tuto mlhovinu udali do pohybu, je zapotřebí yangový aspekt, který je přirozeně dynamický a udává věci do pohybu. Takže to jsou dvě roviny, statická, pasivní, ženská a mužská, dynamická, ohnivá a vlastně udávající věci do pohybu. Pokud je žena pouze v jinové rovině, pouze jako ve spojení s tím ženským aspektem a odmítá ten mužský, což se v dnešní době často děje, protože většina i ženských kruhů nebo nějakých směrů duchovních opomíjí mužský aspekt u žen, tak se často děje, že tyto ženy jsou sice jemné, éterické, ale mají problém se integrovaností do života. Chybí jim tam ta vlastně zemitost. Schází jim ten aspekt yangový, který udává ty věci do pohybu. A k tomu, aby se i žena mohla o tady tu jemnost a citlivost vlastně a srdečnost a láskyplnost dělit se světem, tak je stejně zapotřebí ten mužský aspekt, který tyto věci vlastně uvede do pohybu a dokáže je dostat zevnitř ven. To znamená, že se potom ta žena může i hmatatelně dělit o ten svůj jemný, o tu svou jemnost a láskyplnost s vnějším světem. U muže to potom, ještě se vrátím, abych to uvedla ještě konkrétněji, takže já to vnímám tak, že ty jinovosti, ta podstata ženy je jinová, je statická a k tomu, aby se tyto věci udaly do pohybu, je zapotřebí mít yangové jádro. To jádro je vlastně středem a já ho vnímám, že pulzuje. A tím, jak pulzuje, tak tu jinovou podstatu té ženy udává do pohybu. U muže je to obráceně. Muž je ve své podstatě yangový, je ohnivý. A pokud nemá aktivní tu jinovou složku v sobě, tak je vlastně destruktivní, bych řekla, pro svět a pro život je destruktivní. On je průrazný, umí si prorazit cestu životem, umí se zacílit, jde si bezhlavě za svým cílem, ale to, co se děje, že není schopný vnímat vlastně ten celek a to, jaký vliv to má na ten celek. Samozřejmě se to týká i třeba jenom partnerského vztahu, ale jsme součástí celku, takže proto mluvím i o celku. A proto je zapotřebí, aby ten muž ve svém nitru aktivoval ten jinový aspekt, což je to, zase si to představíme jako to jádro. Takže v okamžiku, kdy ten muž v sobě objeví, přijme a zaintegruje do svého života ten svůj jinový aspekt, tu jemnost a citlivost a má to jinové jádro, který vlastně pulzuje a je obklopený tou yangovou podstatou, tak vlastně dává tomu yangu kvalitu srdce. A tím pádem je citlivý. Je citlivý, dokáže vnímat nejenom partnerku, ale i vlastně ten celek. A pak tam odpadá ta destrukce, protože tím, že vnímám a že jsem součástí celku a prostoru, tak si přeci nebudu ničit něco, v čem žiju. Takže To jsou, můžeme to nazvat třeba vnitřní polarity, který v okamžiku, kdy je my v sobě objevíme a zharmonizujeme, tak oni vlastně vycházejí z toho středu, který je neutrální. Ale, a teď se dostanu k tomu, co říkala vlastně Míra, k tomu tanci života, ale tyto dva aspekty, ten mužský a ženský uvnitř nás, nás polarizují uvnitř těla a vlastně se vytváří tanec života. Já to vnímám jako takový jiskření, jako když třeba prská prskavka, tak vlastně jak kolem sebe ty dva aspekty mužský a ženský neustále vlastně jakoby se prolínají, tak mezi nimi vzniká takový energetický jakoby jiskření a to je právě ten tanec života, to je ta jiskra, kterou ten člověk má. A samozřejmě se může stát, že budeme víc, pokud se budu bavit o sobě jako o ženě. Samozřejmě, že je naprosto přirozený, že mám v životě situace, kdy jsem víc mužská, jako víc mužských energií a zároveň, ale taky si můžu dovolit být čistě jenom v ženských energiích a absolutně se odevzdat a být v pasivitě.
A to je právě ta úžasná svoboda toho, že já si můžu dovolit, co chci, v okamžiku, kdy vycházím z toho absolutního středu, z té rovnováhy, protože vím, že tam nejsem ani muž, ani žena, jsem tam pouze láskyplná, čistá bytost a do této podstaty já se vlastně vždycky vracím. A pak si můžu dovolit být kýmkoliv chci. Tak to je moje popsání. Možná, jestli by to Míra popsal ještě jinak. No, tak já si myslím, že si to obsáhla, že už k tomu není co dodat. No. A to je ten důvod, proč v Moheně pracujeme s tím, že u obou pracujeme i s tím mužským, i s tím ženským aspektem. Protože každý člověk si to potřebuje zažít v sobě, aby to nemusel očekávat od toho partnera a nemusel být na tom partnerovi závislý, ale aby mohli sami sebe sdílet ve své podstatě a mohli si užívat života. Vlastně ten ženský aspekt nám přináší citlivost, jo? Vnímání, citlivost. Dotýkáme se srdce, otevíráme srdce a skrze srdce vnímáme. Jo? To je ten základ. S tímto základem vlastně i ta Moena pracuje. Takže vlastně obracíme pozornost zvenku dovnitř, dotýkáme se svého srdce a skrze své srdce vnímáme. Vnímáme sebe, vnímáme své tělo, vnímáme své pocity. Dokážeme rozlišovat mezi emocema a pocitama, protože to jsou dvě absolutně rozdílné věci. Dokážeme plně vnímat sebe, ale i partnera. Dokážeme vnímat prostředí, ve kterém žijeme. A v okamžiku, kdy zaintegrujeme tuto kvalitu do života, tak nebo se dotkneme toho srdce a rozpoznáme, jaká moc vlastně je ve vnímání, jak obrovský potenciál to vnímání má, tak my vlastně do tohoto otevřeného srdce přijímáme mužský aspekt, jo? Který právě získává to jinové jádro. Takže to jsou dvě roviny, se kterýma, skrze který vlastně my se propracováváme do té vnitřní harmonie. Já bych ještě chtěl něco uvést na pravou míru. My jsme se tady zmínili o tom, nebo ty si nás představila, že jsme autoři a lektoři Moheny umění intimity nebo průvodci Mohenou umění intimity. Ono to s tím autorstvím je vlastně takový, že ta Mohena vlastně přišla sama. Přišlo to Rozárce a přišlo jí to jako vize, jako obraz. Ona se potom asi k tomu potom ještě víc zmíní. A já mám takovou zkušenost s tím, a četl jsem o tom i, že se to odehrávalo právě hodně v minulosti, že vždycky, co bylo třeba, tak k nám přišlo z té existence. Že ta existence nám to vlastně dala, že ona nám to poskytla. A já to takhle vnímám s tou Muenou, že ta Muena vlastně přišla. A my, když vidíme, co to dělá s lidma v dnešní době, tak vlastně já jsem z toho hluboce zasažený, protože vidím, jaký to má výsledek a že to je přesně to, co lidská bytost v této době vlastně potřebuje a je to pro ní nesmírně prospěšný. Takže jenom jsem měl potřebu zmínit vlastně, jak je to s tím autorstvím. Myslím, že Rozárka to může Dobře. říct víc. Jaký je rozdíl mezi posvátnou a purovou sexualitou? Tématu si se dotkla, no už předtím, my jsme tak jako vybruslili, tak určitě posvátná sexualita je nesmírně vyživující. Samozřejmě v okamžiku, kdy si otevřeme svoje srdce, tak nebo se dotkneme svého srdce, tak se posvátným stává cokoliv v našem životě. A je jedno, jestli vaříme, jestli malujeme, jestli tančíme, jestli pečujeme o zahradu, o rostliny, a nebo jestli se milujeme. Takže ta kvalita toho srdce a její esence vlastně dává tu posvátnost i sexualitě. A co se týká té otázky, kterou si položila ještě předtím, jak se mění vlastně partnerský život, tak toto je jedna z věcí, která se určitě mění. Mění se rovina sexuality, protože tím, že začínáme vnímat a vnímáme své tělo, tak vnímáme i jeho potřeby. A ty potřeby se často liší od toho, co my prožíváme v běžném životě. Obzvlášť u nás žen. Takže vlastně otevíráme bránu k posvátnosti i prožitku sexuality. A
ta posvátná sexualita nás propojuje nejenom na rovině těla, jako fyzicky, ale propojuje nás i v rovině energie. A v okamžiku, kdy se partneři energeticky prolnou a propojí, tak se vlastně vzájemně vyživují. A je to taková esence života, která vlastně nás může zprovázet životem, vživovat naše tělo, ale i duši. A je to hluboké spojení, které nás vlastně uvádí do hluboké modlitby. No, téma posvátné sexuality a vůbec sexuality jako takový je nesmírně obsáhlý a myslím si, že by vydalo na celý jedno povídání, nejenom vydalo, ale že by si zasloužil dostatek času na to, aby se mohlo probrat a probrat se od té pudové sexuality až k posvátné sexualitě. A myslím si, že by byla škoda to téma otevřít teď na závěr a nevěnovat mu dostatečnou pozornost. Co se týká sexuality, tak určitě se sexualitou pracujeme taky, protože se zmíním v okamžiku, když začneme vnímat a vnímáme sami sebe a své pocity, vnímáme i své tělo a určitě s mužskou i s ženskou sexualitou, s proměnou té sexuality, my pracujeme taky. Tak doufám, že jsem dostatečně odpověděla. Rozumím. Bylo by to na díl. Bylo by to na díl, naprosto chápu. V tom případě já se vás zeptám, jaké máte webové stránky a jaké chystáte pobyty? Tak naše webové stránky jsou www.muena.cz, kde je krásně popsáno, co Muena je a co přináší. Jsou tam i krásné záběry z našich seminářů, kde lidi můžou skrze fotografie ochutnat i esenci, která je tam vytvořená, esenci hluboké intimity, která se na seminářích vytváří a je vzájemně sdílená. A promiň, ptala jsi se, co chystáme? Jaké pobyty připravujeme? Tak my jsme otevřeli už základní cyklus, do kterého je možný ještě vstoupit teď s koncem března, dubna a zpracovává se mužský aspekt, ten bude teď na přelomu. A myslím, že v červnu je závěr tohoto cyklu. V srpnu otevíráme nový cyklus pro diváky, kteří by případně měli zájem absolvovat celý cyklus, takže opět začínáme ženským aspektem v nás. Týká se to i mužů, i žen, znova upozorňuji. 10 týdnů na to bývá mužský aspekt a zase 10 týdnů potom bývá splynutí, což je takový to posvátný spojení uvnitř nás toho mužského a ženského aspektu. Taký krásný vyvrcholení v nádherném rituálu posvátném. A září je mužská sexualita a v říjnu je ženská sexualita. Protože ta Moana vlastně pracuje v několika rovinách, to jsme vlastně ani nezmínili, v několika rovinách propojení. Je to cesta srdce, cesta těla a potom právě hluboká sexualita. Jsou to 3 roviny, se kterými Moana pracuje a proto jsou tam i ty pobyty mužská a ženská sexualita, které jsou velice pro účastníky. Děkujeme. Moc děkujeme za dnešní rozhovor. Ať se vám všechny pobyty vydaří. A přeju vám krásný den. Děkujeme. Díky, Ani. Přeju ti krásné dny a divákům přeji taky krásné dny a příjemnou cestu do hloubky srdce. Krásný čas všem i tobě.